Smrti plášť je jedno z nejnebezpečnějších kouzelných stvoření. Jak dopadá svoje oběti? Proč přežil jeho útok jenom jediný kouzelník? A co má společného s Mozkomorem? Nezapomeňte na like a jdeme se na tohoto tvora podívat. Smrtiplášťovo jméno nám poměrně přesně napovídá, jak toto stvoření vypadá. Podobou totiž připomíná plášť, který je asi centimetr tlustý. Pokud pak tento tvor někoho sní, pak je plášť ještě o něco tlustší. Smrtiplášť většinu času levituje a hledá svoje oběti, které by mohl sníst. Těmi jsou lidé, kteří spí. Během spánku je pak napadne a překvapeného člověka udusí. Pak už nezbývá nic jiného, než ho pozřít a smrtiplášť pokračuje v hledání další oběti. Je znám jen jediný způsob ochrany před tímto stvořením. Tím je patronovo zaklínadlo, které funguje hlavně na Mozkomory. Na to přišel Flavius Belby, na jehož příběh se teď podíváme. Flavius Belby se narodil v roce 1715 a někdy během svého života se stal prezidentem místního tchoříčkového klubu. Na tento moment pak později v životě vzpomínal a naplňoval ho štěstím. V roce 1782 se rozhodl tento kouzelník vydat ve věku 66 nebo 67 let na dovolenou. Destinací byla Papua Nová Guinea, ale Flavius netušil, co se během jedné noci stane. Když už skoro usnul, tak se k němu do ložnice dostal smrtiplášť přes malou skulinku pode dveřmi a napadl kouzelníka i přesto, že ještě úplně nespal, což bylo neobvyklé. Flavius tak měl chvíli čas na to vzít hůlku a zkusit se ubránit. Kouzla Stupefy a Impedimenta však nefungovala a téměř udušený Belby si tak vzpomněl na den, kdy byl zvolen prezidentem tchoříčkového klubu a sesal patronovo zaklínadlo, kterým úspěšně odehnal smrtipláště. Svoje pocity později popsal těmito slovy. K mému zděšení se začal s ním plazit po posteli a já jsem cítil jeho nepatrnou váhu na svém těle. Připomínalo mi to jen černý vlnící se plášť, jehož okraje se lehce třepotaly, když se plazil po posteli směrem ke mně. Paralyzován strachem jsem ucítil jeho lepkavý dotek na mé bradě. Zoufale jsem sebral poslední zbytek energie. Namířil jsem hůlku od sebe do smrtících záhybů tohoto tvora a vzpomněl jsem si na den, kdy jsem byl zvolen prezidentem místního tchoříčkového klubu a sesal jsem patronovo zaklínadlo. Téměř okamžitě jsem ucítil na tváři čerstvý vzduch. Zhlédl jsem a uviděl jsem ten smrtící stín, který byl odhozen na rozích mého patrona. Přeletěl místnost a rychle zmizel z dohledu. Belby zemřel víc než po desetiletí od útoku, ale jeho čin si kouzelníci pamatují dodnes. Příběh je zaznamenán v knize Fantastická zvířata a kde je najít a díky porážce smrti pláště se dostal Flavius Belby i na kartičku k čokoládovým žabkám. Kvůli tomu, jak úspěšný smrtiplášť v zabíjení je, nevíme o žádných dalších útocích. James Stickey se ale pokusil předstírat jeho útok, když nechal na kartičce vedle postele vzkaz. O ne, smrtiplášť mě dostal, dusím se. Když uviděla vzkaz a prázdnou postel jeho žena, tak s dětmi začala jeho smrt oplakávat. Zanedlouho se ale zjistilo, že se kouzelník skrýval v nedaleké vesničce, kde žil s domácí z místního hostince Zelený drak. Víme také, že rodiče Celestiny Warbeckové se setkali, když její otec zachránil její matku při jednom z jejich představení, kde se smrtiplášť maskoval za jeden ze závěsů na jevišti. Je možné, že smrtiplášti jsou příbuzní s Mozkomory, protože oba levitují nad zemí a funguje na ně patronovo zaklínadlo. Smrtiplášti jsou ale v kategorii stvoření XXXXX, tedy těch nejnebezpečnějších, a Mozkomoři jsou klasifikováni jako nebytosti. Mozkomoři se také většinou nacházejí mimo tropická území, zatímco domovem smrtiplášťů jsou právě tropy. Dalším rozdílem je, že Mozkomor pozře jen duši oběti, zatímco smrtiplášť se postará o celé tělo. Význam jména smrtipláště v češtině je poměrně jasný. Anglický originál Letifold je ale už poněkud oříšek. První část může pocházet z latinského letum, což znamená smrt, nebo z levis, což znamená lehký. Možností je také řecké léte, které odkazuje na Hádesovu řeku, ve které často umírali oběti, které se vody dotkly. Druhá část fold pak pravděpodobně odkazuje na to, že smrtiplášť vypadá jako plášť. Co si myslíte o tomto stvoření? Budu rád, když se o svůj názor podělíte do komentářů a nezapomeňte na odběr, aby vám už žádné další video neuniklo.